Jak to tam vypadá? Hrůza. Kolik budu končit? Těžko říct. Já jsem chtěl na fotbal. No, tak to nevím. Ale kolikže ty holce? Ani se neptej. Takže připravíme se. Kamera. Jede. Zvuk. Jede. Klap. 73/3 po 17. Set. A akce. Tak povídej, co jsi mi chtěla. Nejde ti to ve škole, nebo co? Já nemám čas se s tebou pořád scházet a nechat si to od tebe vysvětlovat. Kurva, ty nevíš, co tam máš říct. Ty nevíš, co máš říkat? Režo, já si nebudu rád. Teď to nejde. Vymlčte. A uberte. Tady nejste na národním. Ty nevíš, co máš říkat? Kurva, nevíš, co máš říct? Dejte se ty příbory. A jedu. Chvalstvo, pojedem to ještě jednou. Takže jedeme znovu a jestli to Terezo nedáš, tak to balíme. A celý to platíš, holčičko. Kamera. Jede. Zvuk. Jede. Klap. 73/3 po 17. Set. Akt. Tak povídej, co jsi mi chtěla. Nejde ti to ve škole, nebo co? Já nemám čas se s tebou pořád scházet a nechat si to od tebe vysvětlovat. Hele, já na to nemám. Takže asi stop. Možná blíž jste smíření,
Ahoj, mami. No, spala jsem doma. Jdu za chvilku do práce. Jo, já se stavím koncem týdne. Nebo je všecko v pořádku. Tak jo. Ahoj. Paní primářko. Dobrý den. Dobrý den. Mám takovou prosbu. Já už jsem hrozně unavená, měla jsem noční, teď tu mám zůstat celý den a ještě zase další noční. Jak je to možné? No, protože kolega Landa mi řekl, že prostě on sloužit noční nebude a bere si dovolenou. Prosím, o tom nic nevím. Já s ním promluvím. Dobře. A za hodinu na vizitě. Děkuji. Ještě maličko, paní primářko. Včera odpoledne jsme měli příjem a nevím, jestli ji nebudete chtít vidět ještě před vizitou, protože nám ji přeložili z dětského. Z dětského oddělení ano. K nám? Dobře, podívej se. Paní primářko, pan ředitel chce mluvit se všemi primáři. Dnes v poledne je mimořádná primářská porada. Budu tam. Jsem lékařka. Jsem primářka oddělení Lidie Kellerová. Posílá vás máma? Proč máma? Vážně vás neposílá. Ještě tady za mnou nebyla. Určitě brzy přijde. Musí nám podepsat souhlas s vaší hospitalizací. Tvojí hospitalizací. Můžu ti tykat? Tykejte mi. Stejně si se mnou každý dělá, co chce. Hlavně máma. Hlavně máma? Proč? Stejně za tu známku může jenom ta učitelka. My jsme vůbec nic neskazali. Jo, no, to jo. Ty že si to může učitelka. Ale a půjdeme zítra někam? Jo, no, to bude super. Tam čekám 20 minut. Tady skal bude se mnou holky. Kam jdem? Na nákupy. K nám do divadla přijde taková návštěva, která tam ještě nebyla. A my oni na mě tak určitě zvědavý. Když vypadáš takhle, tak ne, ale až ti hodím do gala, tak na tobě nechá oči. Já vím, co dělám. Pojď. Neboj se. Nebo mám radši odejít? Proč ses měla hezky oblíknout? Chodili jsme s mámou do ochotnického divadla u nás ve městě. Večer k nám měl přijet slavný herec a scénárista z Národního divadla. Máma z něj byla celá pryč. Ty jsi na tu besedu jít nechtěla? Já nechtěla chodit ani k těm ochotníkům. Proč? Chodila tam máma. Ta byla herectvím posedla. Od malička chtěla být slavnou hvězdou. Ale nevyšlo jí to. A teď chce, abych tou hvězdou byla já. A ty? Nechceš? Já chtěla být veterinářkou. Chtěla? To přece pořád můžeš. Teď už asi těžko. Neznáte mámu. Dej mě do vězení, nebo mě pošlou do pastiáku, tak jako. Neboj se. Nikdo tě nikam nepošle, ano? Jestli můžeme, vraťme se ještě k mámě. Ona tě na tu besedu nakonec vzala. Vzala.
Musím vám říct, že tenkrát jsme se odbourali tak, že jsme to nedohráli. Lidi museli jít dolů, ale stávat by se to nemělo. Nikdy a nikde. Tak, pane Merkvarte, 2, 4, 6, 8, 10. Je to v pořádku? Ano, děkuji. Mohla bych na chvíli, mistře. Neříkejte mistře, kolegyně, já jsem Pavel. Ale tak, kolegyně, já jsem to tady dneska jenom fotila. Ale kdybyste chtěl, tak já bych vám ty fotografie mohla poslat na váš mail. Dobře, já vám dám svůj mail. Jo, tak to byste byl moc hodný. Děkujeme. Děkuji. Je tam i telefonní číslo, tak já vám můžu rovnou zavolat, jestli ty fotografie došly. Dobře. Děkuji. A tady jsem chtěla představit moji dceru. Ona s námi také hraje divadlo. No, moc šikovná, nadějná, talentovaná. No. Jako já kdysi. Krásná mladá kolegyně, no. Takže kdybyste pro ní měl jakoukoliv práci, to by bylo... Promiňte, já nejsem ani režisér. Ani produce. No, ale určitě někoho znáte, ne? Ne, děkuju. Můžeme, pojďte, pane Merkvarte. Děkuju. Tak vám moc děkujeme, pane Merkvarte. Jo, rádo se stalo. Šťastnou cestu. Díky. Šťastnou cestu domů, dobře dojeďte. Díky. Pavle, a nezapomeňte na Teresku. Jo, jistě. Ivono, nepřipadáš si trapná? Dej nám pokoj, prosím tě. Pojď. Od té chvíle mu máma pořád volala. Haló? Kdo je tam? No, Ivona! Jak jste byl včera u nás na té besedě? Na besedě? No. Slíbil jste, že pro moji Teresku najdete... toho pana režiséra. Jo, v pátek. No. Řekl jsem vám, že se vám ozvu, jo? Tak děkuju moc krát. Takže zítra, Pavle, ano? Tak mě prosím nevolejte. Jo, naschledanou. Děkuju, naschledanou zítra. Naschledanou zítra, Pavle, děkuju. Za poslední 3 dny mě volala 16krát. A co chce? Roli pro holku. Já vůbec na tu besedu jezdil. Už nikdy nikam nepojedu. Navíc volala mě produkce, že se mnou chce točit Beran. No a? No ten prasa, gauner. Kdybychom nepotřebovali opravit chalupu. Já mám taky svoji hrdost. Kde se volá? Tak budeš točit s Beránem. Teresku, tak mi to vyšlo. Jedeš na casting. Kam? Pan Merkvart nám sehnal režiséra Berana, ten obsazuje svůj nový film. No, vidíš, ještě jsem za tím Merkvartem šla, sice mu to chvilku trvalo, ale máme to v kapse. Jde pak, já vím, co dělám. Neměla jsem ani tušení, co mě čeká. Celý to zařizovala máma. Ona vždycky všechno zařizuje. Mami, já tam nepůjdu. Nechci tam. Terezo, přestaň. Všechno jsem zařídila, tak se nechovej jako spratek. Všichni tady jsou starší, nemám šanci. Máš a hotovo. Přece nepromarníš svůj talent a příležitost jako já. Příležitost dělá úspěch. Co já bych za to dala, kdybych měla takovou maminku jako ty? Tereza Suková. 13 let. Studentka základní školy, 7. třída. Tak prosím, vezměte si ty texty. Budete nám číst postavu Kláry, ano? A já vám budu číst otce. Můžeme? Ano. Tak povídej, co jsi mi chtěla? Nejde ti to ve škole, nebo co? Já nemám čas s tebou pořád scházet a nechat si to o tebe vysvětlovat. Ale já tě potřebuju. Potřebuju ti to vysvětlit. Co říkám, vysvětlit. Potřebuju tě mít u sebe. Potřebuješ. Víš, že přece nemám čas na nic a na nikoho. A to jako mám chápat? Mně to stačí.
Sejdeme se u druhého kola. Produkce mi dá na tebe kontakt. No vidíš, já jsem ti říkala, že to máme jistý. Paní Suková? Ano? Počkej venku. Můžu na chvilku? Jistě. Nevoďte prosím vaši dceru na další kolo. Prosím? Jako proč? Prostě nevoďte. Ozvu se vám s jiným projektem, ano? Co určitě. Proč jsi tam už neměla chodit? Dobře. Už toho necháme, ano? Přijdu zítra a když budeš mít chuť, tak si budeme povídat dál. Ano? Potřebovala jsi něco? Pojď dál, prosím, posaď se. Dík. Aleši, ty dneska nebudeš na noční? Mám nějaký program, takže si vezmu dovolenou. Ale neboj se, řeknu Millerovi, ať se vezme noční, aby si s tím neměla žádnou starost. Ale Millerová už po noční je. Snad zvládne, ne? Je přece šikovná. Je to proti bezpečnostním pravidlům, to přece víš. No tak to vysvětlíme mimořádnou situací, to přece umíme, ne? Aleši, já mám pocit, že jsi mě špatně odhadl. Podívej, já tady dneska budu do 18 hodin. V 18 hodin se mi přijdeš nahlásit na to noční, ano? A já se budu tvářit, že jsem neslyšela to, co jsi mi řekl. To je dobře. Ještě něco? Všechno. Já bych chtěl omluvit pana kolegu Vančuru, který má něco naléhavého. A paní primářka Kellerová, ta by měla přijít každou chvilku. Dobrý den. A pojďte dál, paní kolegyně. Omlouvám se, máme novou pacientku. Vím. Od rána tady kvůli ní drčí telefony. Přeložili jsme ji k vám, paní kolegyně. Mezi našima dětma nemůže zůstat, to jistě chápete. Dovedu si představit ty stížnosti těch rodičů. To nejde. Jistě. Paní primářko, ohledně tohoto případu mi prosím všechno na stranu. Chci být podrobně informován. Ano. Tak a teď tedy k naší poradě. Respektive k jejímu jedinému bodu. A tím je můj odchod do důchodu. Všichni víte, jak jsem se na tenhle okamžik těšil, přátelé. Ne proto, že bych vás nerad viděl, ne. Ale prostě už se cítím unavený. No. Pojišťovny, sponzoři, pacienti. A někdy, to mi prosím, promiňte, i vy. Prostě, ať po mně přijde kdokoliv, já mu přeju hodně štěstí.
přišel mi termín prvního stání. Rozvodovýho. Jo. Tak on si to nerozmyslel. Ne. Kašli se na něj. Já ho mám pořád ráda. Já vím. Mně jsi mi neříkal, co v práci. Dobrý. Ředitel jde do důchodu. To už říká dlouho, ne? Že skončí. No jo, dneska už se s náma loučil. Jako fakt loučil? Fakt loučil. Co bude dál? Koho vyberou na jeho místo? Kdo? Já nevím, váš zřizovatel nebo nějaká komise? Nebo se u vás volí ředitel jinak? To já nevím. Jsem myslel, že asi udělá nějaký výběrový řízení, do kterého se přihlásím a podle co? Cože? Co, cože? Ty se přihlásíš? No, já se přihlásím. Evička, jsi překvapená, ale já to říkám od začátku. Ano, já se přihlásím. Já jsem nevěděla, že to myslíš vážně. Proč ne? Si myslíš, že na to nemám? Ale to nikdo neříká, jenom... budeš mít pořád míň a míň času. A Gátka je ráda, že jsi doma a... já taky. Už ty jsi tam pořád a jako ředitel to... nebudeš vůbec doma. Budu doma, člověče, proč bych nebyl doma? Jasně, že budu doma. Nebudu mít ordinaci, třeba budu doma ještě víc než teď. Dobrou noc. Ale oni opravdu neřekli, jak to bude. Výběrové řízení. To musím zítra zjistit, jak to bude. Konkurs. Dobrý den, paní. Dobrý den. Pan ředitel u sebe? Ne. Není? A dneska přijde? Dneska už určitě ne. Já se můžu zeptat i vás, že jo, tak. Jak bude probíhat to výběrové řízení na pana ředitele nového? Budete ho vybírat vy? Jak my? Tak to je tak všechno k mé praxi. Já myslím, že tyhle informace mi bohatě stačí. Kdy můžete nastoupit? Kdy řeknete? Nového kolegu potřebujeme co nejdříve. Tak třeba prvního? Velmi rád. Výborně. Budu se těšit. Já taky. Děkuji. Naschledanou. Mějte se hezky. Pardon, můžete stranou. Kdo to byl? Náš nový kolega. Aha. Chtěl bych se ti omluvit. Choval jsem se jako blbec. V pořádku. Takže všechno dobrý? Ano. Teresko? Ahoj. Jak se dneska máš? Nezajdeme si popovídat ven? Jo, když chcete. A ty chceš? Co na to říká tvůj táta? Co čteš?
Ty budeš za chvilku znát všechny zvířata na světě, viď? To se ti jako veterinářce bude hodit, že jo? To asi těžko. Když za mě chce mít máma herečku. Ty nechceš? Nechci. Tak když nechceš, tak herečkou nebudeš. Víš co? Běž si za svým snem. To myslíš vážně? Nemusím na další casting? Když nechceš, tak nemusíš. Ale máma bude naštvaná. Stejně mě tam dotá. To bych se na to podívat. Řekni to, tati. Řekni, že nechci na další casting. Neboj se, řeknu. Však mi se nedáme. Že jo? Jelenoviti. Teresko, v ložnici máš to oblečení, co jsem ti koupila na to druhý kolo. Pane režisér se na to je moc těší a pozdravuje tě. Bude na tebe mít spoustu času. Zítra tam budeš sama. Táta řekl, že když nikam nechci, tak nemusím. To jsi řek? Tati, že jsi to řek. Já jsem myslel. Ale táta ti do toho nemá co mluvit. Na tom jsme se snad domluvili dost jasně, ne? Tohle zařizuju já. Tak když je to takhle, tak... Tam běž, prosím tě. Yes? Táta je o dost starší než máma. Ve všem jí poslouchá. Bojí se, že mu uteče s mladším mužem. Co bylo dál? No, tak jsme tady. Mami, já tam nechci. Dá mi tuhle adresu, tak pojď. Šup. Ano? Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte dámy, posaďte se. Děkuji. Zahraj mi něco. A co? Tak to nechám na tobě. Ty jsi nic nepřipravila? Ale samozřejmě, že připravila. No tak ukaž panu režisérovi třeba tu etídu, co jsme spolu dělali. Zaláskovanou. No, tak jak by si třeba pana režiséra sváděl? Nech nás tady chvíli o samotě. Vy jste chtěla být herečkou? Ano. A nevyšlo ti. No tak, moje matka mě nepodporovala tak, jako já podporuji svoji dceru. Je pro vás účast vaší dcery v mém filmu tak důležitá? Ano. Já, pane režisére, udělám pro svoji dceru cokoliv. Třeba někam přijet? Kolik let je vaší dceři? 13. 13. Vaše dcera je velmi zajímavá. Už na tom konkurzu jsem si všiml, že je herecky moc dobrá. Ach, tak to je dobře. Paní Suková. Vaše dcera rád bude. Nejdřív ji musím ochutnat. Ochutnat? Víte, líbí se mi dívky, jako je vaše dcera. To je faktum.
A bez mé maximální pomoci tu roli nedostane. To je taky faktum. Chtěl bych s vaší dcerou strávit jedno příjemné odpoledne. Někde v soukromí, kde ji budu ochutnávat. Vy na to připravíte a sama mi tam přivezete. No, a pak vaše dcera dostane tu roli, po které tak toužíte. Jestli mě jakkoliv napadnete, tak je to vaše klizení proti mě. Bulvár si smrstne, ale vaše dcera už si nikdy nič nezahraje. Tak to je ta naše dohoda. No. Rozumím. Chci, aby točila. Máma neví, že jsem to slyšela. Já ani nechci, aby to věděla. Proč by se s ním měla setkávat sama? Myslel jsem si, že od toho jsou ty konkurzy. Do její kariéry se mi nepleť. Opravdu je to její kariéra? Hlavně na ní dávej pozor. Třeba si tě všimne i nějaký zahraniční producent. On se mnou chce mít sex? Ale to bolí. Mysli na to, co všechno ti ta role může přinést. Ty nám to může změnit celý život. Já vím, co dělám. Teresko, chceš mi říct, že k tomu, co se ti stalo, tě navedla tvoje maminka? Paní Suková,
Můžete zůstat v autě. My to s Tereskou probereme. Teresko. Ty otevřené dveře. Vám vracím holitku. Sejdeme se na natáčení. Maminko. Slyšela jsem, že ředitel nemocnice chce, aby jeho nástupce vybírali všichni primáři. Ty o tom víš. Co s tím budeš dělat? Jdu lobovat. Obejdu všechny primáře. Tvoj hlas mám? Můj hlas máš. To je výborný. Mladí, úspěšní, nadějní lidi mají držet pospolu? No, to nevím. Ale každopádně vím, že není nic horšího, než když do nemocnice přijde někdo cizí.
Já samozřejmě vím, že to máme nakonec rozhodnout my. Ale předpokládám, že na to mám ještě chvíli čas. Já nechápu, co tu děláte teď, pane kolego. Berte to jako, že zjišťuju své šance. Já hrozně nerad chodím do předem prohraného boje. Já myslím, že do předem prohraného boje nepůjdete. Pane kolego, můžu na chvilku? Samozřejmě, povídejte. Rozhodl jsem se poprat o funkci ředitele nemocnice. Jsem vás přišel poprosit o podporu. No, nebudu vás dlouho zdržovat, pane kolego. Já totiž podporuju jiného kandidáta. Jak to nikdo jiný nekandiduje? Já. A vás bych stejně nikdy nevolil za to, co jste udělal Kateřině. Na shledanou. Paní primářko, co pak tady děláte, vždyť máte službu? Já jdu navštívit Terezu Sukovou. Nespí náhodou? Ne, má tam návštěvu. Návštěvu? Jste v pořádku? Ano, jistě. Děkuji. Moc mi bylo mrzí, Terezko. Co bude dál, tati? Až se na to budeš cítit, tak půjdeme domů. Snad bude všechno jako dřív. Možná s tebou bude chtít mluvit policie. Vlastně určitě. Máma? Máma, ta je zatím ve vyšetřovací vazbě. Moc toho. Nechtěj mi nic říct. Abych nezapomněl, nějakou chvíli budeme bydlet na venkově u strýce Karla. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl bych vám moc poděkovat, paní primářko. Dcera o vás mluví jenom v superlativech. Víte, já jsem ekonom. Vlastně jenom účetní. A těmhle věcem moc nerozumím. Vaše dcera vás má moc ráda, pane Suku. Má jenom vás. Jenom vy jí můžete pomoct. Měl byste se připravit na možné útoky okolí. Nemusí být zrovna příjemné. To jsem předpokládal a připravil jsem se na to. Dám se mu Terezce nějaké léky na uklidnění. Ostatní bude na vás. Jistě. Kdyby v budoucnu byly jakékoliv problémy, tak neváhejte přijít a obrátit se na to. Paní primářko, opravdu vám velmi děkuji. Držte se. Budu.
Ano? Dobrý večer, paní primářko. Dobrý večer. Jsem si všiml vašeho vozu před budovou. Můžu na chviličku? Prosím, posaďte se. Patročně. Ne, ne, já jsem se tady jenom zdržela. Musím vám nejdřív tedy říct, že případ té mladé dívky, té Sukové, to jste vyřešila velmi dobře. Děkuji. Jste opravdu člověk na svém místě. Děkuji vám. Paní primářko, já jsem přišel, protože jsem se rozhodl, že půjdu do výběrového řízení na ředitele nemocnice. To já vím. Slyším o tom už od svého nástupu do funkce. Ke které jsem vám pomohl, jak jistě víte a pamatujete si? No, jistě. Pomohla, ano. Ano, a děkuji vám za to. V pořádku. No, vy jste ale asi přišel proto, abyste mě požádal o podporu. Já si vás vážím jako odborníka, pane kolego, ale nezlobte se, já vás nepodpořím. Prosím. Jste dobrý lékař, ale nelíbí se mi, jak se chováte ve svém soukromí. Tomu nerozumím asi. Jsem žena. Bohužel nejsem matka. Ale kolegyně Wernerová byla. A velmi se kvůli vám trápila. Ona i její dcera, vaše manželka. Víte, paní Kellerová, já nevím, jestli to spolu souvisí. Já si jsem jistá, že spolu souvisí. Dokonce velmi úzce. Jak už jsem řekla, jste skvělý odborník a vážím si vás jako lékaře, ale nevážím si vás jako člověka. A takového ředitele já nechci.